jsou asi jakýsi jediný člověče. Ježišmarja, co se to stalo? Co to tam leze? I'm gonna take things down a little bit with one of my personal favorites. Co se tam dal? To nie Leoš. Don't go changing to try and please me. You've never liked it. Ty páka. Tato, přeci ti mám to bojím. Tak to já teda nevím, co tohle mělo být za program. Já jsem chtěla erotiko a nic tam je tam a je tam a je tam. Kluci to fakt dobře spravili. Děkujeme, hoši. Tak máme po té erotice už teda ne. Přece mě oplulo jako ale furt tam ten tvoje zadeček taky zauzení, pojďte. Ty dětko, a ty si čumíš na něco jiného, tohle co já? Podívej se, co mám